Tak krásný den, už vítám všechny s životním číslem 33. Koukneme se na váš říjen, nejprve kartu ze šamanského orákula, která vás bude provázet celým říjnem, pak všeobecně láska, práce, rady pro vás. Připomínám, stále jsem zde pro osobní výklady, můžete si vybrat psaný výklad, video, anebo si můžeme online popovídat. Informace pod videem, také nabízím kurz tarotu, pokud chcete naskočit hned, můžete. A od vlastně přínového úplňku se bude rozjíždět kurz tarotu s mojí podporou přímo ve skupině a tam to bude omezeno na počet míst, jo? Tak tam maximálně tak 9 lidí bych ráda, aby se mohla věnovat tomu blíže. Tak a už jdeme teda na vaši hlavní kartu měsíce října. Tak a co tu máte? Jaguára. Temného jaguára, který pod rouškou noci proplouvá. Jaguár je ochránkyní veškerého života a v dobách strachu přináší odvahu a jistotu. Ona je v podstatě na vrcholu potravinového řetězce a nikdy se nestává obětí. Ladně se pohybuje džunglí, užívá si pralesa beze strachu a s lehkostí. Neviditelně se noří mezi světlo a tmu, mezi noc a den. A tato karta vás vyzývá k tomu, aby přesně takto jste se pohybovali. Volá vás, abyste prozkoumali to, co je za zdmi, které vás vězní, abyste vystoupili ven ze své běžné rutiny a překročili své komfortní hranice, jo? Svoje limity. Přináší vám pozvání z vaší vlastní budoucnosti k objevení neznáma, k odvážnému vstupu do temných míst, které jste zatím se zdráhali probádat. Odhoďte všechnu opatrnost po větru a věřte, že váš jaguáří instinkt vám velmi dobře poslouží. Jo, to je takový, abyste si vyléčili ten svůj strach se něčeho pustit a jít do neznáma. Tak, koukneme se všeobecně do tarotu teďko. Tak a první karta mi vypadla svět a to je přesně ono, abyste se nebáli jít do neznáma, abyste se nebáli jít do širého světa. Jo, vám se v podstatě ukončuje nějaký starý cyklus a začíná úplně nový tím říjnem. Rozhodně tam bude hodně komunikace s tím pážitem, s tím okolím, s tím světem. A čtyřka poháru, jo, to je přesně ono. Vy tady pořád smutníte nad tou minulostí, nad těma prázdnýma poháry a zatím nevidíte, že je vám tady nabízeno něco mnohem, mnohem lepšího. Tak, osmička zaměření na detaily, na postupnou práci. Jo, vy kolikrát tady právě až moc mi přijde, že se zaměřujete na ty detaily a unikají vám tak trošku ty podstatné věci tady, jo. Tak, koukneme na práci. Tak, dvojka mečů. Tam se rozhodujete, jakou cestou se vydat mezi dvěma možnostmi, mezi tím, zda i třeba práci přijmout, odmítnout, zůstat v té práci, či nikoli. A zatím ještě je to pro vás zahaleno tajemstvím. Tak, avšak vy jste v energii královny pentaklů, jo? Tedy vy víte, co si zasloužíte a budete se vzhledem k tomu rozhodovat.
a rozhodnete se správně. Jo, využijete tu svoji, své minulé zkušenosti, svůj brilantní logický úsudek. Smírností se i doléčujete, jo, a snažíte se nějakým způsobem ty energie vyrovnat v té pracovní oblasti a povede se vám to. Láska. No, a tam se rozhodujete taky, jo, zase tu mám dvojku mečů. Jo, to je takový i rozhodování, rozumčit, kam se mám vydat, jak to půjde, pokud udělám tento krok a tak dále, jo. Jako byste prostě pořád neviděli to, co se vám tam nabízí. Tak, ale vy jste ochotní na tom pracovat, na tom vztahu, jo? Ať už ve vztahu jste, nejste, či jste s tou vaší osobou v kontaktu, či nikoli, jo? Vy opravdu s tou trojkou pentaklů a i ta osoba vaše. Je tam snaha na tom vztahu pracovat, což je vždycky velmi dobře. Tak, a zase tu mám čtyřku poháru, jo, zase jakýsi smutek, prostě pořád nevidíte, že je vám tady ten pohár nabízený, jo, pořád tady pláčete nad tím rozlitým mlíkem, je třeba tuhle energii rozhodně opustit, protože vy tu máte nové příležitosti, jo, Eso Pentaklů je úplně nádherná karta na vztahy. To už jsou prostě nějaký pevnější svazky, jo? Pokud jste ho zatím neměli takový vztah, tak v říjnu tato příležitost rozhodně přijde a bude to silné. A hejbne se to, jo, s tím vožem dopředu, určitě ano. Tak, rady pro vás. A zase tu mám bohyni slunce, oslavuji každé svítání a vzdávám díky. A na spodku mám, dovoluji svému tělu, mysli a duši, aby intuitivně proplouvaly všemi změnami v mém životě. Jo, to je přesně ono. Se kouknete na tyhle dvě karty, přestaňte smutnit a pusťte se do těch nových vod. Čekají vás tam změny. Tak, rady. Sežeňte si víc informací. Zvolte si nový směr. Nezdávejte to. A na spodku mám jednejte. Jo, to je přesně ono. Přestaňte plakat nad tím, co se vám povedlo nebo nepovedlo. Je to pryč, je to minulost. Žijeme tady a teď, jo. Jednejte, rozhodně to nevzdávejte. Sežeňte si víc informací, pokud potřebujete. A zvolte si nový směr, jelikož tam na vás čeká spoustu nových příležitostí, které můžete proměnit ve zlato a hojnost na všech frontách. Jak v té pracovní, tak vztahové. Tak jo, to byly vaše predikce na říjen. Proplouvejte jak ten jaguár veškerými změnami a budu se zase těšit u nějakého jiného videa. Naschledanou.